Dobrý den, jmenuji se David Flandera a toto je Michal Fencl. Založili jsme internetovou stránku, která se jmenuje promíšu.cz. Na této stránce se dozvíte veškeré informace o Míšovo problémech zdravotních a my jsme se rozhodli se svými přáteli, že 25. prosince 2015 uskutečníme charitativní akci na podporu Michala Fencla. Na těchto stránkách promíšu.cz je konto, kde můžete přispět jakoukoliv částkou podle vaší volby. 1.11.2015 proběhne na zimním stadionu v Blatné exibiční utkání mezi blatenskými fotbalisty a hokejbalovým dorostem, kde se budou vybírat první penízky na Míšu. Ahoj! Pro Míšu, protože Míša potřebuje vozík. Zde tento vozík, který vidíte, je zatím propůjčen pro Michala, aby mohl mít svůj osobní vozík. Protože tento vozík má zapůjčený ze své školy, ale jelikož není jediný, který tento vozík potřebuje, tak jsme se rozhodli a zapůjčíme mu po dobu, než seženeme nový vozík, který bude pro něho tou nejlepší variantou pro jeho život. Tak tento kamarád a náš kamarád mu ho proto zapůjčil. Jsme rádi, kdybyste se podívali na naše stránky a přispěli a podívali se a přišli na tuto akci, která je dělána pro Michala Fencla. Děkujeme. Tadyhle, co vidíte, tento vozík, tak to jsme dostali darem po dobu, než seženeme nějaké peníze, nebo když vybereme peníze, říkám to špatně, tak mi můj kamarád zapůjčil vozík, že to je u nich putovní vozík, když byl někdo nějak nemocný, nebo měl nějaké problémy zdravotní, tak mají mezi svými kamarády tento vozík. A Ivan zapůjčil tento vozík pro Michala. Je dobře, že se takhle rozvášnil. Tak Ivan zapůjčil tento vozík, že Míša se musí dělit o vozík s kamarádkou, s kterou spolu chodí do školy. Tak proto jsme chtěli ukázat, že myslíme tuto akci vážně a ten benefiční koncert a chtěli bychom Míšovi zlepšit jeho život. Děkujeme.